Dámy a pánové, dobrý den. Já bych vás poprosil o chviličku pozornosti. Já jsem velice rád, že dnes můžeme tady společně otevřít výstavu antické vázy ze sbírek některých českých muzeí, univerzit a zámků. Naše muzeum společně se spřátelenými institucemi na té výstavě pracovalo asi 3/4 roku, takže kus práce jsme na tom nechali, také kus nervů, jsme velice rádi, že tady nadešel tento den a že vlastně zítra poprvé v rámci zámeckých průvodcovských tras bude ta výstava zpřístupněna veřejnosti. Já než předám slovo panu starostovi, tak bych nejprve v první části mého povídání chtěl poděkovat všem institucím, které se podílely na realizaci této výstavy. Já nemohu jinak a musím jmenovitě na prvním místě poděkovat České pojišťovně, jejíž zástupkyně paní Filgasová je dnes s námi, protože díky tedy sponzorské aktivitě této organizace ta výstava byla možná, jinak by se žádná výstava nekonala. Musím dále poděkovat partnerským nebo spolupracujícím institucím, na prvním místě Umělecko-průmyslovému muzeu v Praze. Paní ředitelka doktorka Henningsmanová je zde také přítomná, čili velice děkujeme za zápůjčku vlastně jádra té výstavy, protože větší část pochází ze sbírek této instituce. Velice děkujeme Ústavu pro klasickou archeologii Univerzity Karlovy. Vítám zde pana inženýra Gregora, pro děkana pro rozvoj, pana kolegu docenta Pavluka, šéfa ústavu, a pana profesora Bouska, dlouholetého šéfa vlastně a nositele idei klasické archeologie v Čechách a na Moravě. Chtěl bych potom samozřejmě poděkovat organizaci Lobkovic koleční nebo obecně rodině Lobkoviců za to, že nám umožnili prostorátory Lobkovického zámku tu výstavu zorganizovat, respektive uspořádat. No a potom samozřejmě nesmím zapomenout na město Roudnice nad Labem, které organizačně také velice pomohlo této aktivitě. Dále vlastivědné muzeum ve Slaném, které bohužel zástupce pan kolega Čečeva nedorazil dneska, přispěli svou troškou k celku té expozice. No a máme tady potom několik subjektů z řad podnikatelů, kde bych chtěl vyzvednout tedy firmy Plynoservis Šťástka a Izolace Dotánek, což jsou tady organizace, které nám velice výrazně pomohly finančně i organizačně při takových těch technických záležitostech, které s tou výstavou souvisí. Já než bych tedy přešel k nějakým detailům ohledně složení té výstavy, tak bych předal slovo panu starostovi a poprosil bych ho tedy o jeho předtady příležitosti. Děkuji. Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jménem vedení města Roudnice nad Labem přivítal zde v rekonstruovaných a znovu zpřístupněných prostorách Roudnického Lobkovického zámku. Setkáváme se zde u příležitosti slavnostního zahájení výstavy, kterou připravilo Podřipské muzeum pod názvem Antické vázy. Výstavy věnované předmětům, které dokumentují řemeslnou zručnost, stejně jako umělecké cítění starověkých mistrů v období před 2500 lety. Rodinou Lobkoviců a směřující k tomu, aby se z Roudnického zámku opět stalo centrum kulturních aktivit. Závěrem mi, vážení návštěvníci, dovolte popřát zdar právě otevřené výstavě a také vám poděkovat za návštěvu našeho historického města a jedné z jeho největších dominant. A na úplný závěr mi dovolte, abych poděkoval panu řediteli a jeho týmu z Roudnického podřipského muzea za uspořádání této výstavy. Pane řediteli, děkuji. Já se musím přiznat, že si to nepamatuji, tak to také sami dokumentuji. Takže prosím, já vás vítám. Mám vlastně naše vyskovy, kdo jsem přesvěděl na dva vstupy. První vstupu vlastně stavby v období roka a klasicismu, jako první to bude čtvrté dátiny a nějaké kontrátové. Jako druhá stavba, to je slavná
vánoční výklad první větra, paní Amalia Mozarta, jako třetí vyčíslovuje Ludvíka Beethoven do Salonu Zeme. Thank you.
tak slyšel, že kontakt s Bohem je to může být. Co? Tady je